Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma děti a sociální sítě. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je to Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím Václava tebe a zdravím i vás, naši posluchače dobrý den. Ještě než se podíváme na to dnešní téma, které je tak rozsáhlé, že jsme ho nakonec rozdělili do dvou dílů, tak tě poprosím o přehled bezpečnostních aktualit. Tak já bych začal možná takovou zdánlivě nevinnou aktualitkou, ale která nám krásně připravuje půdu pro ten další díl, který bude příště a to je to, že líkla data z Twitche. Pokud nevíte, co je Twitch, dozvíte se to příště. A uh, byl tam datalík, který vlastně ukázal, kolik berou jednotliví youtubeři, respektive lidé, kteří pak vydělávají i na Twitchi, na streamovací platformě. Dostalo se ven spoustu zajímavých informací, přesně konkrétně přesné částky a tak dále. A co je pro nás jako Českou republiku dobré, tak je tam i český youtuber s názvem Agraleus, který tam vydělává něco kolem 14 milionů korun ročně. A co je na tom pěkný, tak samozřejmě mu to přejeme a umístil se mezi 177 nejvýdělečnějšími Twitchery na světě, což je krásné jako prvenství a i on z toho má velkou radost. Takže to je první takový jako datalík, řekněme, z nějaké modernější platformy. Druhá aktualitka, asi všichni teďka brzo poznáme, a to je to, že vyšly Windows 11. Windows 11 trošku povyšují bezpečnost, zaměřili se na ní, jsou k tomu dohromady i nějaké hezké e-booky vydané a samozřejmě mají trošku přepracovaný grafický rozhraní a spoustu uživatelů to dost možná nepotěší nebo zase trochu zmate, než Microsoft udělá jako vždy nějaké další vstřícné kroky a nějaké prvky vrátí tam, kde byly, což se dá asi brzo očekávat. Z dalších novinek tady mám to, že Google začne vynucovat dvoufaktorové ověření a o tom by se nám možná mohl říct něco ty Václavy, jelikož ty jsi na Google platformu větší expert. Ano a ono se to taky týká škol, i když zdánlivě to tak není. Jde o to, že Google se rozhodl, že začne více protlačovat dvoufázové ověřování u soukromých účtů nebo u těch osobních účtů, které prostě většina uživatelů má spojené s tím, že mají třeba účet na Gmailu tam se to začne postupně vynucovat u účtu, které už jsou na to připravené. To znamená, že třeba ten účet má vyplněný v profilu nějaký záložní telefon nebo je tam e-mail a tak dál. Takže nemůže se stát, že by to vyskočilo na uživatele, který nemá ten účet připravený. Chtěl bych tady směrem ke školám poznamenat, že se to skutečně netýká těch doménových účtů, ale jenom těch soukromých. Ale On to Google vlastně zavádí i kvůli YouTube a kvůli partnerskému programu na YouTube. A to už se škol týká, protože hodně škol má své YouTubeové kanály a ty jsou zřízeny většinou s nějakým právě soukromým účtem. Takže já bych určitě doporučil si tyhle soukromé účty připravit a v ideálním případě zapnout si u nich dvoufázové ověřování ručně a dřív, ať vás to potom nepřekvapí. A zrovna u YouTube kanálu školy je to, bych řekl, povinnost v každém případě. Já bych pak měl jenom krátkou poslední novinku a ta navazuje vlastně nám půdu pro dnešní téma a to je vlastně o tom, že bývalá zaměstnankyně Facebooku vypovídala před americkým senátem a vlastně potvrdila to, co se ví už jakoby dávno a to je to, že Facebook si je vědom toho, že jeho fungování poškozuje další lidi, to znamená, že jeho používání není vždy úplně bezpečné. Konkrétně, že Facebook ví a vlastně tím způsobem i podporuje nebo upřednostňuje zisk před tím, uh, aby se choval správně. Facebook ví, že šíří dezinformace, uh, ví, že ty informace, co tam jsou, jsou škodlivé pro děti, ví, že Instagram škodí mladým, protože se zvyšuje nějaké jako riziko sebepoškozování, nějaké syndromy FOMO a další věci, o kterých se budeme dneska bavit. A dokonce ví, že jeho servery byly použity pro nějaký obchod s lidmi, a, a nějak v tom případě nezasáhl. Takže to bylo docela závažné zjištění. O některých těch věcech se budeme bavit i dnes, takže buďte na Děkuji ti za krásný úvod k tomu tématu. Dnešním tématem jsou skutečně děti, nebo obecně možná mladí lidé a sociální sítě. V tom příštím dílu se budeme věnovat tématu speciálních sociálních sítí, které jsou určeny právě dětem. Ale dneska se budeme věnovat tomu, nad čím mnoho lidí tak jako dělá, že to vlastně neexistuje a to jsou skutečně jako dětské účty a účty dětí, které jsou třeba mladší než 13 let na sociálních sítích, které známe i my dospělí. Jsou to klasicky sociální sítě typu Facebook nebo Instagram a tak dále. Takže když to vezmu ze široka, tak Pavle, jaké jsou podle tebe nejčastější problémy a rizika, na které ty děti mohou narazit, která se ty děti týkají, protože nebudeme teďka jakoby pokrytecky tvrdit, že ty děti tam nejsou na těch sociálních sítích. Sice neexistují žádné oficiální průzkumy, ale všichni víme, že ty děti opravdu, a kolikrát jsou to teda bohužel děti mladší, těch 13 let, na sociálních sítích jsou, používají je. Tak co je tam čeká, na co bys měl dát pozor? Ale je to strašně moc a tohle se téma fakt jako bude dlouhý, nebo jako dneska to asi super dlouhý, tolik jako nebude, ale dalo by se to rozvést do několika mnoha hodin, jo. Jsou tam rizika na několika úrovních. První rizika jsou vlastně, řekněme, nějaký psychologický, který pak plynou z toho, že tu sociální síť vůbec používají. Typicky jsme tady před chvílí zmínili ten Instagram. Instagram je vlastně sociální síť, kterou vlastně ty děti, že tam dávají fotky, je tam méně komentářů, víc fotografií, jsou tam videa typu Reels. Uh, Reels se vlastně něco jako soupek jakoby videa na TikToku, jo, tak Instagram se tomu snažil přiblížit. Instagram je hodně populární, ne, nejpopulárnější teda asi jako TikTok, jo, ale Insta je populární třeba i mezi jako dětma uh, už jako nějakého pubertálního věku a výše, tam je trošku populárnější asi než ten TikTok. A problém je tam takový, že tam vzniká takový prostě jako divný dojem, že vlastně všichni ostatní žijou v ideálním světě a jsou dokonalí. Oni hlavně typicky jako na to se trpí hlavně jako dívky, protože co všude vidí hubený dokonalý holky, který sedí jako na baru, pijou nějaký koktejly, prostě všechno jako je fajn, všichni jsou jako na pláži, všichni si užívají luxus a bohatství. A ono to pak dělá takový dojem, že ty máš vlastně, ty dívky, nebo ty vlastně, jako máš pocit, že vlastně ty jsi úplná nická, jo. Ty jsi nic nedokázal, ty jsi tlustá, ty máš prostě akné, by se děti smějou, ale vlastně tomu tvýmu oblíbenému influencerovi, prostě ten si žije svůj dokonalý život, jo. Vlastně proto jako ideálně nemusel nic dělat a on se prostě má dobře a ty ne. A vlastně to vytváří takový, jakoby pomyslný nůžky, jako třeba řešíme jako my teď každou době, kdy máš prostě jako spoustu bohatých lidí a spoustu chudých a tak nějak se jako často vytrácí ta střední třída, tak tohle v tom případě něco podobného. Ty máš tady v tom jako případě pocit, že všichni ostatní si žijou dokonalý život, ale přitom ten tvůj život stojí úplně za prd. A to tě jako strašně deprimuje. A konkrétně u těch dívek, a zrovna třeba, jak jsem mluvil o tom v té aktualitě, že ta, ta dáma vlastně vypovídala před tím senátem, tak ta to tam vlastně potvrzuje. Facebook ví a prokazatelně má změřený, že Instagram, který mu patří, tak je škodlivý. 13,5% těch dospívajících dívek na Instagramu uvedlo, že vlastně jenom díky tomu let tomu má myšlenky na poškozování a dokonce i na sebevraždu. Protože to vlastně dohání k tomu pocitu bezmoci, že seš vlastně v takovém tom jako temnou, prostě všechno je špatný. Jo? Spousta dívek jako uvedlo, že vlastně prostě díky tomu, že vlastně vidíš všude okolo ty hubený ideální prostě holky, tak vlastně si jim vznikly nějaký poruchy přímo potravy, který jako vyvrcholí nějakou anorexí, prostě dalšíma problémama. A tohle to všechno tam vede jo, k tomu. Takže to jsou takové jako docela ošklivé jako zjištění, které tak nějak se o nich tušilo, moc se o nich nemluví, ale jako je to pravda, ty sociální sítě tohle způsobují. No já to nechci, Pavle, nějak jako zlehčovat, ale dám k tomu pohled jakoby i ze své strany dospělého člověka, kterému už jakoby dávno bylo 40, jo, tak já sám za sebe tenhle pocit jsem taky mýval, když jsem se třeba přihlásil na LinkedIn, tak tam máš někdy pocit, že vlastně jsi nedokázal vůbec nic, jako, a že všichni žijou dokonalé prostě životy a že v práci se jim daří a že prostě jako vlastně jsi člověk, který nikdy na to nemůže dosáhnout a tak dále. A to není jenom můj pocit, nedávno s tím vyšel jeden slavný kanadský učitel, kolega, který taky říkal, že v podstatě má jenom z LinkedInu deprese a pocit, že nic nedokázal, přitom je to youtuber, který pomáhá stovkám tisícům učitelů, takže Tohle, když mluvíš o těch dětech, tak si myslím, že na ně to dopadá jako tisíckrát hůře. Tomu teda ještě přičteme to, že opravdu ty lidi tam jdou na ty sítě v daleko mladším věku nebo nižším věku, než by to mělo být. Já jenom připomenu, že v České republice máme nově aktualizovaný zákon o zpracování osobních údajů a přímo paragraf 7 hovoří o tom, že. Vlastně ta věková hranice pro udělení souhlasu, kdy to dítě může udělit souhlas ke zpracování osobních údajů v souvislosti s nějakou nabídkou informačních služeb, což je třeba typicky účet třeba na Google nebo na Facebooku, tak je 15 let pro nás. Jo? Není to ani těch 13, se kterými se třeba setkáváme v podmínkách těch služeb, takže náš zákon říká 15 let. Asi by opravdu bylo pokritické říkat, že tam ty děti nejsou, takže... Jaký jsou vlastně nejčastější důvody podle tebe, proč ty děti si zakládají ty falešné účty nebo účty s falešným věkem? Ale určitě, určitě to je pocit, jakoby, že ty děti nechtějí být sociálně vyloučený. Jo, představ si typickou situaci, prostě, kdy máš dítě kolem... Já si myslím, že lidi na socky, nebo děti na socky, nebo myslím se, tak nějak vím, a z průzkumu to vyplývá, mám to z vlastní zkušenosti, kde mám teďka osmiletého syna a nějaký synovce ve větším věku, uh, tak to vlastně vychází tak, že ty děti začnou mít zájem o to být na nějakých sociálních sítí kolem jako 9., 10., 11. roku, to je v tom období. Jo, do té doby je to tak nějak jako mý, zajímá je vlastně sledování videí YouTube a takovýhle věci. Nicméně potom, když už jako umí dobře jako číst psát, počítat, má nějaký mobilní telefon, chtěli si psát s kamarádama, tak brzo se dostanou k tomu, že potřebují nějakou platformu, kde by s těma kamarádama sdíleli teda nejenom psaný text, ale mohli si poslat nějaký obrázek a další věci. A tady se samozřejmě nabízí to, že se zaregistrují na nějaký sociální sítě. Typicky začnou asi tím, že třeba maminky často používají Messenger od Facebooku, takže třeba dětem pak jako kromě jenom Messengeru, že ne každý ví, že Messenger jde třeba založit takový bez Facebookový účtu. Prostě, jo? Takže to často dopadne tak, že maminka mu řekne, hele, já ti třeba udělám Facebookový účet, aby jsme mohli být na Messengeru, ale nebudeš si s někým psát. Jo? tak mu řekne, hele, dobře, můžeš si psát s kamarádama. A tím to vlastně jako začíná. ty děcka pak zjistí, jako, že vlastně mají na Facebooku přátelích maminku a že na Facebooku těch kamarádi nejsou, takže se dostanou na jiné sociální sítě. Typicky pak přichází jako Instagram nebo samozřejmě TikTok. TikTok, že TikTok je taková věc, kterou jako rodiče úplně míjí. Já znám strašně málo lidí, které mi je prostě 35 plus a sledují, jako byli by na TikToku. Tak fakt jako minimum v mý sociální bublině. A to mám kolem sebe v té bublině jako dost jako IT zdatných lidí nebo lidí, kteří jsou motaji s technologiemi normálně a staně tam jako by to není. Přitom děti jako TikTok je pro ně prostě základ. Jo. Takže jako dneska nejpoužívanější síť je typicky TikTok. Tak asi Instagram. Pak jsou tam různé věci, jako je právě třeba Twitch, což je vlastně platforma na sdílení videí, nebo na sdílení ani ne, ale to je na streamování videí, je to streamerská platforma, kde jsou streameři, kteří živě vysílají prostě nějaký různé jako přenosy různých klání v počítačových hrách a další věci. A pak asi jako teda YouTube, což je vlastně taky sociální síť, o tom se také moc nemluví, YouTube prostě vlastně má normálně komentáře pod videám a další věci, můžete tam zdrma jako sdílet názory prostě a tak dál, takže pod tím se taky rozjíždí docela peprný diskuze. A jinak děti dneska frčí uh, třeba hodně na Telegramu. Telegram si je jako komunikační platforma něco jako Messenger, ale umožňuje to tam dělat jako skupiny, umožňuje to tam dávat boty, můžete přesto to odebírat informace něco jako RSS kanálem. A takže spousta různých jako diskuzních skupin vzniká na Telegramu, protože ty děcka zase ví, že tam ty svý rodiče nepotkají. Jo? Takže často se jako potkáte s tím, že ty děti schválně utíkají od těch sociálních sítí, které znáte, k některým, který vy nepoužíváte, aby od vás měli pokoj a tam nemohli sledovat, jo? jako naprosto upřímně. No a teď možná, kdybych se tě zeptal, jak přesně zněla ta otázka, protože jsem se rozmluvil, dostal jsem se někam trošku možná dál. Ta otázka byla vlastně, jakoby, co je k tomu vede. A ty si to krásně řekl, že ono je k tomu vedou dvě věci, nebo možná už můžeme říct tři věci. Jednak, že teda chtějí být tam, kde jsou jejich kamarádi. Druhá, chtějí samozřejmě být někde, kde na ně v úvozovkách nedohlednou rodiče. No ale ta třetí věc je, že opravdu někdy je k tomu vlastně dovedou i samotní rodiče. Jo? Tady se to hrozně ukázalo a já to nechci nějak kritizovat. Zkrátka byl to nějaký výjimečný stav, kdy se zavřely školy, no a hodně škol prostě tu nouzovou situaci řešilo, takže třeba udělali nějakou skupinu na Facebooku, jo, nebo na nějakém WhatsAppu, nebo tak. No a teď najednou tam ty děti jako teda neměli žádný školní účty, neměli doménové účty. No a tak teďka ty děti, aby se tam dostali, tak tam kolikrát nelezli přes účty rodičů, ale ty rodiče jim třeba vlastně založili účet. Bohužel, já jsem to četl i od mnoha odborníků, že radili, prostě udělejte ten dětem účet a založte jim tam falešný jakoby věk, jo? že jim je víc než třeba těch 13, protože, jak si říkal třeba na tom YouTube, tak pokud to video je určené pro děti, tak tam nejdou přidávat komentáře. Jo? Tak to je jedna z takových věcí, že prostě ty máš spoustu funkčních omezení, no a ten rodič si řekne, ale kašlu na to, lepší bude založit tady eh, Vojtovi eh, prostě falešný účet, eh, kam mu dám, že mu je víc než 13 roku. Máš podobnou zkušenost? Hele, hele mám a vlastně je do, docela živou. E, osobně třeba já používám takový ty různý jako parental kontroly. V, u Google třeba konkrétně ten Family Link, který vám umožňuje jako rodiči řídit to, co to dítě může dělat kdy, kde, nastavit mu nějakou večerku a další srandy. A když tak na to pak dám i odkaz do toho lms protože já u sebe na blogu mám vlastně jako celou sérii e, jakoby článků o tom, jak nastavovat tyhle ty rodičovské kontroly a tak dále. A je to určitě super věc. Nicméně je tam takový jako dost jako nefunkční omezení, který jako sami ty výrobci pak házejí jako klacky pod nohy těm rodičům. Kdy ty rodiče se pak na tohle z toho používání těchto těch nástrojů vykašlou a udělají mu prostě ten falešný účet jako s plným věkem. Protože já třeba používám doma na takový starý hloupý televize, jsem dětem dal Chromecast, což je takový to malinký zařízení, co strčíte zadu za telku, ono z ní udělá by chytrou a vy na ní pak můžete ze svého telefonu nebo z dětského tabletu nebo z něčeho si jako pustit zdávaně video. Jo, takže jako modelová situace, je taková, že Prcek chce pustit nějaký video v pokojíčku, já mu řeknu, jo, pusti tady Minecraft a on se prostě to video najde u sebe na tabletu na YouTube a dá se to jako streamovat do té televize. Nicméně Google se v, během tohoto toho roku někdy jako rozhod, že dětem, který mají dětský účet 13 minus, zakáže tu možnost to streamovat, byť do teďka to nevadilo. A vlastně tam, jo, já chápu, že jim nechci ukázat ty komentáře, to je podle mě fér, ale ty třeba nechci, aby můj kluk něco někde komentoval, nebo aby sám třeba zveřejňoval nějaký videa, když mu ještě nebylo těch 13 nebo 15, prostě pak mu tam lidi psali ošklivý komentáře, on z toho měl depky, to asi nechce nikdo. Ale jako vy, když zakážete tomu dítěti, aby se samo jako vystreamovalo prostě pohádku prostě na, na televizi, a musíte to dělat jako rodič, tak vás to obtěžuje, protože že jo, vy máte prostě svý práce dost a to dítě, když si to teďka mohlo udělat samo, tak jako proč ne? A pak to vede k tomu, že vy si řeknete, hele, to jsou ale blbý omezení, já mu to vyplnu, já mu tady nastavím plný účet, jo. A to je bohužel špatně. Takže ano, vždycky je to pak nějaký kompromis mezi nějakou pohodlností a vlastně nějakým tím zabezpečením. Ale já bych jako chtěl aplovat na to rodiče, jako zkuste to vydržet aby tě to občas takový, se drbete levou rukou za pravým uchem, tak prostě to bezpečí těch vašich dětí je přednější než ta pohodlnost. Takže byť i mě tohle co třeba štve, tak mu tam prostě to videa chodím teda pouštět jako rodič, no, nic jako se dělat nedá. Nebo najít jinou platformu, než je ten Chromecast, která vám to umožní bez toho A když už teda ten rodič tomu podlehne a udělá to, tak co by tak mohl jako udělat, co, na co se zaměřit, co bychom měli třeba zkontrolovat, případně nějaké třeba příspěvky tam smazat. Prostě co, když už taková situace nastane, dítě už ten falešný účet má a rodič prostě by to chtěl teda nějakým způsobem aspoň trošičku dát dohromady. Ale takhle, uh, asi tři věci bych tomu řekl. Tohle to byste jako neměli dělat když už teda k tomu jako dohlídnete, nebo když už tomu tomu dojdete, tak jediný, co vám pak zbyde, je prostě jako manuální kontrola toho telefonu. A to je prostě podle mě jako naprosto brutální narušení důvěry mezi váma a těm dítětem. Jo. Vy prostě pokud uděláte tohle, tak vy nemáte jistotu, jako co to dítě tam dělá, takže budete mít tendenci ho prostě manuálně sledovat. Konkrétně na to trpí často jako matky. Jo. Tátové to často jako zase zbytečně ty na to úplně kašlou a máme to zase často přehánějí. Znám ze zkušenosti tady z rodičů z okolí. Takže prosím vás, jako je lepší používat tohle nástroje. Já třeba teďka používám jako nějakou rodičovskou kontrolu od Bitdefenderu a ta tam má třeba super funkci, že vy jako vidíte, že vaše dítě si přidalo teďka nový telefonní číslo do svého kontaktu jako seznamu. Jo? Vy třeba nevidíte, jaký číslo dítě ho tam jako přidalo. Takže řeknete, hele, vám se tady přidá nějaký úplně cizí lidi, to není dobrý. Jo? Ale přitom jako vy tomu dítě nemusíte lustrovat telefon. Ono vás to jenom jako, řekněme, pasivně upozorní na nějaký jako podezřelé chování, jo? což je jako super. Nebo můžete v případě nouze třeba vysledovat polohu toho dítěte, to je super. Ale pokud dáte tomu dítěti na ten telefonem jako plný práva, tak tyhle ty věci on si může vypnout, on je většinou odinstaluje, že jo, prostě další věci. Takže vám, abyste to mohli jako kontrolovat, a to dítě ne, vlastně není v tu chvíli nějak omezený, může si tam dělat jako co chce na všech těch sociálních sítích a aplikací, tak vám pak už bude jenom prostě to koukat mu do telefonu. A to vám tak jako, hele, já jsem se o tom, jsme o tom nějaké jako besedy prostě s uh, lidmi, kteří vlastně řeší jako psychologie dětí a tak dále. Je to úplně špatně. Jako, píše se o tom i v knížkách, něco se o tom přeštěte, To vám prostě úplně naruší vztah rodič dítě. Jo, prostě tyhle ty kontroly, to je to, je, to je špatný, to jste dráb a to nejste prostě rodičká mož, který má tu dítě podporovat. To jste někdo, kdo mu prostě dělá restrikce, z té jo, to není dobrý. Je to pak role rodiče, který prostě automaticky nevěří tomu dítěti a to dítě to velice dobře jako takhle vnímá. Přesně, přesně. Toho vlastně stavíš vlastně do vlastně, taky jako presunce viny, jo. To je věc, kterou by si sám nechtěl zažít. Představ si, že v práci a tu už jak to přistupuje jako s tím, že, že jako s když jako něco schválně děláš špatně a snažíš se škodit, než že se snažíš jako pracovat dobře, tak to je vlastně jako úplně to samé. To bys prostě nechtěl a to dítě to nechce taky, takže nad tím se určitě zamyslete. Je to v principu určitě to samé, to souhlasím s tím rozdílem, že to dítě je na to daleko méně připravené a daleko méně odolné v určité situaci. No a hůř to snáší určitě. Přesně tak. Napadá mě k tomu taková ryze technická věc. Když už se teda tohle stalo, jde ten účet potom aktualizovat? Jako jde ten věk změnit u těch různých platform? Máš tím nějaké zkušenosti? Jak kdy, jak kde a většinou dost blbě, když to, když to jako shrnu. Jsou platformy, u kterých to téměř jako nejde. Pokud má to dítě třeba Google účet, tak tam změnit mu jako věk. Už potom je dost složitý. Dokonce si myslím, že už mi to snad jako teďka nešlo, že jsem něco chtěl jako posunout jako o rok, aby mohl hrát nějakou hru, nešlo to. To samý byl obrovský problém, to třeba řešit jako u PlayStationu, kde prostě máte dětský účet, který prostě jak, jakmile se jednou vytvoří, tak uh, ten věk už jako nezměníte, jo, aby se s tím právě nedalo hejbat. Takže pokud vaše dítě je mu, já nevím, 12 a chce hrát Fortnite, které je o 13, tak prostě má rok smůlu a musí si počkat. A v moment, jako u některých účtů je vám to jedno, pokud na to nemáte nic nakoupeného. Pokud jste mu na ten jako PlayStation už zrovna jako nakoupili hry v hodnotě už třeba jako 10 000 jo, za ty roky, tak jako se vám to úplně rušit nechce kvůli tomu věkovému omezení, jo. Takže pak to stejně jako končí, takže se to rodiče snaží různě obcházet s zakládáním dalších profilů. No a tím bych se dostal jako k věci, kterou jsem chtěl zmínit předtím. V momentě, kdy to dítě už jako tam nemá nějaký ten parental kontrol, něco podobného, anebo nebo v momentě, kdy na to dítě přijde, jakože na to přijde velmi záhy, tak ono se začne zakládat své vlastní tajné profily. Jo? Takže to dítě v momentě, kdy se jako naučí psát a naučí si vyplnit registrační formulář, tak vlastně si udělá falešný profil. A dostanete se do fáze, kde vy třeba mu kontrolujete ten telefon jako dráp, přičemž vás teda důsledně jako varu a nedělejte to ale prostě to dítě, pokud ty sociální sítě zná líp, jak vy, tak ví, jak si tam prostě udělat druhý profil, ví, jak si je přepínat, tak, abyste to na první dobrou nevěděli. A třeba upřímně je spousta jako známých, který používá Instagram jako kamarádky v mém věku, tak jako neví, že tam můžete mít dva profily velmi snadno je přepnout tím, že dvakrát tuknete jako na obrázek toho obličeje v pravorole, Jo? Takže takže pak se dostanete do fázy, kdy dítě má jeden profil pro rodiče, kde jsou jako hodně slušný, pak jeden profil pro spolužáky, kde jsou jako ostřejší a rebelský a pak třetí profil na flirtování. Jo. Takže jo, a pak samozřejmě plus, jako, to může ještě růst. Jo. No a ten vztah dítě a rodič jde na horší úroveň potom. Ale to je možná věc, jako my budeme mít teďka spoustu materiálů a věcí, o kterých se teďka nebavíme v tom našem uh, LMSku, neboli v tom našem e-learningu, kde bude vlastně spousta mých myšlenek, které jsem jako tak nějak jako sepsal. Uh, a tam budou i pak odkazy jako nějaké další články, takže na to se ještě jako mrkněte, to jsou téma jako je fakt rozsáhlý a byli bychom tady hodiny, jo. My se snažíme zhustit do nějaký ty naší půl hodinky, i tak možná trošku přetáhneme, ale a to už právě trošku přetahujeme. Pavel máš 100% pravdu. Ono je to neuvěřitelně rozsáhlé téma, které má několik rovin. Já jsem proto strašně rád, že se s námi o ty zkušenosti dělíš a že se s námi i dělíš z pozice jednak rodiče a jednak jako člověka, který se zajímá i o děti svých kamarádů a známých. Já ti za to moc děkuju. Připomínám, že to je detailní všechny tvé pohledy jsou opravdu součástí toho našeho e-learningu. No a my se tomuto tématu budeme věnovat ještě příště. Já bych možná ještě než mě utípneš, jo? možná poslední věc, ještě jenom jako tři minutky my zkuste dát a pak to típnem. Uh, Prosím vás, abych ještě zmínil věc, o který se jako úplně nemluví prostě a na těch sociálních sítích a to je takzvaný FOMO. Uh, dost často to možná uvidíte v nějakých článcích, jo. Čím my při tématu se k tomu asi nedostaneme, tak jestli můžu vás slavit, tak bych to jenom nakous ještě teď. Jo? My jsme totiž dneska, Pavla se nedostali ke slovíčku týdne. Tímto jsem demokraticky určil, že slovíčkem týdne je FOMO. Tak prosím tě, Pavle, co to je? Co to vás FOMO je, takzvaný fear of missing out. Jo? Je to zkrátka jako toho, tohoto, toho slovního spojení. A ve to znamená jako strach z toho, že o něco přijdete. A sociální sítě fungují podobně jako heroin. Jo? V momentě, kdy prostě jste závislí na drogách a se třeba na vodné tu drogu uvidíte, tak prostě jako okamžitě jdete do takzvaného relapsu, že začnete znova užívat, protože jste viděli teďka tu drogu a okamžitě máte chuť si to bouchnout. A sociální sítě mají v sobě nebo vyvolávají ve vás úplně stejné pocity. Jako fakt je to vědecky změřený, že to vás vyvolává úplně stejné pocity jako závislost na drogách nebo alkoholu. a funguje to zhruba tak, že v momentě, kdy vám títne telefon a ukáže se vám, že vás někdo označil třeba na Facebooku, tak ve vaší mysli se prostě spustí jako algoritmus nějakých jako myšlenek, který říká, tyhle, on někdo označil, co tam asi chce, kdo mě označil, je to někdo, kdo mě zajímá, bla, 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 a už to jde, a vám to prostě nedá a musíte to otevřít. A ty děti prostě v momentě, kdy jsou na těch sociálních sítích, tak jsou tomuhle z tomu tlaku vystavený. A upřímně, spousta rodičů spadla do syndromu FOMO prostě. Když vám v 7. večer pípne e-mail od čefa, já neznám člověka, co by to neotevřel. To chce jako fakt velký sebeovarání, říct si, hele, na to, pracovní doba mi začíná zítra v 8 ráno, do té doby mě to nezajímá prostě. Jo, mám teďka volno, mám se věnovat dětem. Ne, otevřete to a strávíte u toho hodinu prostě, jo. Spousta rodičů spadla do těch pasti a teď se vám že vy jako dospělí lidi tomu neumíte odolat a jak to asi funguje na ty děti. To je prostě mordor. Takže prostě, se prostě nás nás zlo, dávejte si na to pozor. Já dám odkaz na tyhle ty články, kde se to rozbírá víc. A ideální způsob, jak se tomu vyhnout, je to po vypínat si všechny notifikace na ty sociální sítě. Jo? Sociální sítě můžou být dobrý sluha, ale jsou hlavně zlej pán. Takže na to myslete a dávejte se na to pozor. Tak lepší závěr už jsem si asi nemohl ani představit. Pavle, já ti děkuji, loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači. Taky děkuji, mějte se hezky a nepropadněte sociálním sítím jako drogám. Díky a nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO, na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělobýchovy a Evropská unie.